Dneska tak se se mnou vydáte na 1300 km dlouhou cestu, kde přes noc budeme muset strávit v tom nejlevnějším trajektu. Takže si jdeme zbalit kufry a můžeme vyrazit. Takže já už jsem po sprše, už jsme se ubytovali přesně tady a tohle je náš výhled. Teď jdeme najít něco k jídlu a tak. Takže tady je naše město, kde jsme dneska byli ubytovaný a podle mě jsme tady v nějaký zóně, kde vůbec nepatříme. Hned vám ukážu proč. Upřímně si tady připadám jak někde ve filmu. Tady za mnou tak je golf, tady tenis a tady podle mě ten nejluxusnější resort hotel, který jsem jako tady zatím ve Švýcarsku viděl. Tamhle co to je za barák? Prosím, vemte mě tam na jednu noc. S tím, že my si to tady projdeme a pak asi vyrazíme na oběd do Itálie. Jsme takových 100-150 kiláků od Itálie, tam směřuje naše dnešní cesta a dnes v noci přespíme na lodi. Ještě jsem nikdy nespal takhle na lodi a ani dlouho vůbec takhle jako nejel na lodi. Jediný můj zážitek s lodí byl třeba jako tak člun možná. A šlapadlo. Takže jsem na to fakt zvědavý, jak to bude probíhat. Město, co má reálně 5000 obyvatel a mají tady kasino. To je ráj na zemi. Jinak hnedka vedle, tak je stát, který se jmenuje Liechtenstein. No prostě chápeme se, přesně tenhle ten stát. A mají takhle hustý SPZky, prostě celý černý. Sorry, já už vám ukazuju blbosti, ale je to přijde cool. No a s tím, že toto, tak by měl být asi nejluxusnější hotel, který tady v tomhle městě je. Na to, že tady je 5000 obyvatel. Dost dobrý. Co si budem? Není to tu vůbec špatný. Takže tohle to byla taková menší Tour de Betragaz. Přesně takhle se jmenuje tohle město. 10 výtků z 10 doporučuji, abyste se sem šli podívat. A jedem do Itošky na oběd. A to je moc drahý. Už jsme v Itálii po obědě a potřebuji natankovat. Nechápu, jak to tady funguje, ale tady je prostě jedna ve prostřed a tady jako si jako naklikám, kolik chci jako zaplatit, nebo já nevím, a ta pak je tady další a jako z roku tak 1538 a jak mám tady zaplatit? Nechte mě zaplatit, všechno je v italštině, já ještě ani nevím. Oficiálně tak už jsme dorazili do Janova, kde tady za pár hodin přesně tímhle s tím pojedeme. Upřímně jsme tady dost předstihu, tady vidíte liney, kde pak budou nalajnovaný všechny auta, zatím my jsme asi 4,5 hodiny tady předem a nikdo tady ještě není, ale aspoň se můžeme podívat tady na to a nějak kouknout, jak to tady vypadá. Fakt zvědavý, jaký to bude najet vůbec s autem na loď a jak to tam jako celkově bude vypadat. Nezapomínám na vás, teď jdu připravit jedno video a takovýhle office jsem ještě teda neměl, ale dobře, v pohodě. Tady parkujeme a tady pak půjdeme dovnitř. Vůbec tak nevypadá na tom videu, ale je to fakt obrovský. A to je ta nejmenší z celého přístavu. Pak tamhle je hnedka ještě jedna tak dvakrát větší. Jsme zde. Toto je naše kajuta. Wow. Hodně dobrý. Dobře, manželská postel tu není, někdo musí spát nahoře. S tím, že toto, tak je příplatková výbava za okno, takže vidíte jednu z lepších kabin. A tak no, to je všechno. Konec room tour, co je tady? Tady máte záchod i sprchu. Wow, záchod, sprcha, jak doma. Jsem fakt rád, že máme okno, protože bez okna nevím, jak bych to přežil a většina lidí si vzala tu variantu bez okna a já se bojím, že by mě bylo špatně, takže jsem si připlatil za okno. Za hodinu až za hodinu a půl budeme vyplouvat, takže my se tady asi tak nějak jako ubytujeme a pak budeme prozkoumat společně s vámi celou tuhle stůleť. Les, ženo! Jo! Sáda si myslí ještě, jo, jo, ať si to tam, ukáž. Dobrý to tady vypadá u tebe. Io soffro di vertigini. Dobrý. Non ce la faccio. Tak jo, dobrou. No. Právě tak jsem v slušném haluzu. Otevřu dveře. A tady jsou tři cesty. Úplně totožný. A já nevím, kudy mám jít. Jsem to reálně zapomněl. Dobře, tohle je docela scary. Jinak jsme v Itálii a to znamená, že na lodích, v letadle, v autobuse a tak dále musíte mít ještě roušky. Takže, pecka. Restaurace? Wow. Swimming pool? OK. Jdeme najít swimming pool. Jo, jinak tohle je ta větší hnedka vedle nás, takže tamhle město.
a západ slunce. Tady půjdu pak na pivo, na lehátko. S tím, jak vidíte, tak jsme ještě nevypluli, za hodinu vyplouváme. Teďka tak se snažíme dostat na druhou část lodi a upřímně je to docela štreka, takovouhle mini chodbou a uvidíme, kam nás to zavede. Já chci najít ten bazén, fakt chci najít bazén. Jinak pro info, tak tohle to není žádná jako zaoceánská loď, tohle je prakticky ta nejmenší loď, kterou tady můžete mít a vlastně vás přemístí jenom z Itálie do Itálie, jo? Takže něco jako když máme, já nevím, autobus, který vás převeze z města do města, tak takhle tady v Itálii mají loď. Prakticky tohle je ta nejvíc budget loď, kterou můžete mít. No nebo takhle, budget. Kdyby vás zajímaly ceny těhletě, ne letenky, prostě lístky, plavenek, tak to bylo pro dva za kajutu s oknem, který bylo za příplatkou výmovu za nějakých 13 000 korun. Plus teda auto nad 2,2 tuny, nebo nad 2 tuny, protože mám 5 bavorák, takže mě stojí víc peněz. Pecka. Tady výtah, ale jen pro jednoho člověka. Tak nic, tak výtah zůstane výtahem. Jdem po schodech. Kde to jsme? Absolutně ne, kde jsme se to objevil, nějaký random uličce, oh bože. Dobře, tam asi nepůjdem. Možná zacházíme tam, kam bychom vůbec neměli, ale... Tak to je tady nějaký prostor asi. Že my jsme se nějak dostali do garáže. Tak jdeme radši zpátky, teď bychom podle mě neměli už co dělat. Už to běží na plný proud Temelín. Přesně tamhle, tak je nejspíš ten bazén, ale... aha. Dobře, tak asi se sam může. Zrovna jsem chtěl říct, jako, že to tam je zavřené, že tam nemůže, ale dobře, očividně jo. My se hejbem, jakože hodně pomalu. Wow, vydáříme. Než to vidět vůbec na tom videu, jak se jako hejbem, ale... Proč nejdem tímhle s tím? Spadně jsi to zabukovala, já jsem chtěl plout tímhle s tím. Už se nám tu set mělo a nejspíš, tak si teďka pro nějakou mikču, druhý pivo a asi chvíli tady posadíme a pak jdeme spát. Pecka. Už jsme zpátky u nás na kajutě a jdeme spát s tím, že Sára odmítá spát nahoře, já taky, takže Sára to vyřešila. Dneska spí na zemi, dá si matraci na zemi. Doufám, že nebude po mně chtít, abych tam spal já. Zatím všechno v pořádku, upřímně jsem myslel, že se to třeba bude, já nevím, houpat nebo něco takového, ale připadá mi to, jak kdybych byl normálně na nějakým motelu, hotelu a decit. Tak dobrou. Dobré ráno, jsme někde, přesně nikde. Už jsem po sprše, jsem krásně fresh. Nyní tak už na nás byli i zaklepat, že za 20 minut přijíždíme, takže jdem se zbalit a jo, zvládl jsem to. Našli jsme auto, je to tam. Jinak, jak takhle to vypadá v těchto garážích. Přede mnou, za mnou, všude auta jenom a čekám, až tyhle si popojedou, ať můžeme taky vyjet. Zvládli jsme to! To bylo cool. To bylo fakt jako to bylo dobrý. Tak teďka tak už nás čeká jenom 3 hodiny jízdy, kde musíme přejet celý ostrov, protože jsme na severu Sardinie a Sára bydlí úplně na jihu. Konečně, prostě typická cesta za tchý. Čekejte v podstatě nějaký další videa a já si tu nějaký ten týden až měsíc pobudu.